Dobrý den z Brna, Kohoutovic. Kohoutovice jsou oblíbenou lokalitou, odkud je dobrý přístup do centra a přitom žijete nad městem obklopení krásnými lesy. V Žebětínské ulici jsem pro vás připravil nabídku pěkného bytu 3+1 o celkové velikosti 75 metrů čtverečních. Nespornou výhodou umístění bytu v 8. patře je nádherný výhled do okolí. Pojďte se prosím podívat. Jmenuji se Petr Syrovátka a těším se na společnou prohlídku tohoto pěkného bytu. Přeji vám krásný den.